Tak dobré ráno. Výborně, někteří se už probouzejí. O milosrdenství tady hovoříme už kolik dní. Je otázka, jak si ho pořád představujeme. Slyšel jsem nedávno, no milosrdná je kantorka, když místo pětky mi dá trojku. A druhý říká, milosrdenství to neberu, to je proti spravedlnosti. Přece spravedlnost žádá, aby se něco odpikalo a teď přijde kdo si s jakýmsi milosrdenstvím zločincovi odpustí trest. To přece není spravedlivé. Co je lepší, jedno nebo druhé? Určitě obojí. Spravedlnost bez milosrdenství nás někdy dostane do slepé uličky. Jsme třeba soustředění na spravedlnost, ale není možné ji dosáhnout. Chceme napravit křivdy, vrátit události zpět, ale ono to nějak nejde. Někdo nás urazí, naštve, jsme zablokovaní a naše vztahy pomalu umírají. A my to v praxi vidíme, že dokonce i rodiny se kvůli tomu rozpadají. Někdy, protože nevidíme řešení, tak kapitulujeme, utíkáme, vzdáváme to, dokonce zoufáme. Někdy si zas naivně myslíme, že stačí zavřít oči a dělat, že nevidíme, nebo odejít do jiného města, či na jinou školu, na jiné pracoviště, nebo někdo dokonce to zkusí tím, že chce založit jinou rodinu. A nic z toho nemusí vůbec pomoct. Co je spravedlnost? Papež Benedikt má zajímavou větičku, kdy říká, spravedlnost je nejnižší mírou lásky. Zatímco láska je plnou mírou spravedlnosti. Ještě jednou. Je to taková hříčka trochu. Spravedlnost je nejnižší mírou lásky. Zatímco láska je plnou mírou spravedlnosti. Požadavek spravedlnosti musí prakticky překračovat milující a milosrdnou náklonností k druhému. Odpuštění, smíření a milosrdenství i v bezvýchodné situaci nabízí východisko a novou budoucnost, protože způsobuje něco samo o sobě nemožného. Když promíjí, co je z hlediska spravedlnosti neprominutelné. Jo. To je teorie. A jak, s tím, jak si to představit v praxi? No, Bůh to dělá po každé při zpovědi, když odpouští hříchy, které jsou bez výjimky jeho urážkou. Ale jak to dělá? On, který z lásky stvořil člověka, když viděl, že člověk všecko pokazil svým hříchem, a sám by to nebyl schopen napravit, protože hřích je nekonečnou urážkou Boha a člověk není schopen nekonečné věci napravovat. Kdyby měl spravedlivě odpikat své tresty za hříchy, tak by ho to zničilo. Ale Bůh měl s člověkem soucit a našel řešení, jak dodržet spravedlnost a současně člověka ušetřit. Sám se stal člověkem. Vzal na sebe naše tresty, které odpikal na kříži. Spravedlnost je zachována, ale je překročena milosrdnou láskou. Hřích, který Bůh odpouští, už není náš. On ho vzal na sebe.
Jestli ten hřích postavil bariéru pro dobré vztahy, odpuštěním bariéra padá. Odpuštění dává možnost odblokovat a uzdravit i naše vztahy. Ovšem na nás záleží, jestli tu možnost opravdu využijeme. Odpuštěním je zrušena příčina blokace. Ale k uzdravení vztahu je třeba odpuštění skutečně přijmout, uvěřit mu a začít vytvářet vztah lásky, která se o druhého zajímá, naslouchá mu, chce jeho dobro a je ochotná se pro druhého angažovat. Je možné, že i po odpuštěném hříchu zůstane hluboké zranění. Zvláště, když šlo o zranění citů. Uzdravení těžkého zranění vyžaduje čas, trpělivost a taky účinnou léčbu. Podobně jako třeba zlomená ruka potřebuje po odložení sádry trpělivé rozcvičování, a to předpokládá pevnou vůli, vytrvalost a ochotu začínat stále znovu. Když někdo se bojí, aby to trochu nebolelo a necvičí, pak to bude horší. Jestli to přemůže, rozcvičí, pomoc mu může třeba dobrý fyzioterapeut. A podobně je to i na cestě duchovního uzdravování, kde může pomoci duchovní vůdce. Jestli se přesto vrátí taková bolest i po čase a přes veliké úsilí, vůbec není třeba z toho být smutný nebo nešťastný, ale říct si, to je potřeba vydržet, protože je to asi takové, jako když se ozývá stará zlomenina i po letech při obyčejné změně počasí. Často se stává, že rozum chce odpustit, ale city to nějak nezvládají. Pocit hněvu či uraženosti se pořád vrací. Tady je důležitý krok vůle. Odpouštím, protože chci odpustit. Já chci milovat i toho, kdo mě urazil. Prvním krokem je tedy přát mu dobro. Třeba se za něj pomodlit. Před časem byl na internetu novinářský rozhovor s pronásledovanými křesťany, kteří byli vyhnáni Islámským státem z Mosulu a žijí v utečeneckém táboře v Irbílu. Mě dojala odpověď jedné desetileté dívky, která na otázku, co přeje pronásledovatelům, odpověděla, aby poznali Pána Ježíše. A když mě žádal kněz z Iráku o modlitbu, znělo to podobně. Neprosil jen o modlitbu za pronásledované, ale ještě víc za obrácení pronásledovatelů. Říkal, to je hrozně těžká věc, my se za to všichni modlíme, ale je to tak těžká věc, že my na to nestačíme, pomožte nám. Jestli i po uváženém odpuštění se vrací pocit hněvu, nelásky, uraženosti, tak je třeba si opakovat naprosto s klidným, rozvážným, chladným rozumem. Já jsem odpustil, pro mě to už neexistuje a hotovo. Na ujištění se za toho člověka můžeme znovu pomodlit a zůstat klidný. A nevracet se v myšlenkách k tomu, co jsme už odpuštěním zrušili. Podobně, když nás trápí něco, co nám odpustil Bůh, a ono se nám to znovu vrací. Klidně si zopakujeme, on je tak úžasný. I toto mě odpustil. Odpuštění patří mezi skutky duchovního milosrdenství. Kdykoliv konáme skutek lásky,
necháváme v sobě působit Boha, který je láska. Přinášíme ho lidem, dáváme jim možnost setkat se s Bohem v nás. V takovém světle mají skutky lásky i ten skutek milosrdenství, i evangelizační význam. Odpouštění urážek má taky úžasnou moc postavit hráz zlu. Zastavit lavinu hříchu, která často rozpoutá celý řetězec pomsty. Odpuštění je síla, která křísí k novému životu a vlévá naději. Dokonce musíme říct, že odpuštění je základním rysem křesťanské kultury a barometrem věrohodnosti naší víry. Ale odpuštění je třeba žít nejenom ve velikých věcech, i v denních maličkostech. A při odpuštění není potřeba se ptát, jestli si to ten dotyčný zaslouží, jestli se už dost omluvil. Odpuštění je vždycky nezasloužený dar, který obohacuje především toho, kdo odpouští, protože osvobozuje a přináší pokoj. Ale hlavním a naprosto dostatečným důvodem pro odpuštění je, že Bůh odpustil nám. Lavinu milosrdenství spustil Kristus svou obětí na Kalvárii. Pak obdaroval odpuštěním mě. Na odpuštění od Boha i církve bychom všichni měli odpovědět odpouštěním všem, kteří se nějak provinili proti nám. Rok milosrdenství nás zve, abychom se zapojili do této uzdravující laviny odpuštění. A nakonec odpuštění druhým je i podmínkou pro získání odpuštění pro sebe. Každý den při modlitbě Otčenáš říkáme, odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Domýšlíme to? Kdybychom neodpouštěli, tak by ta modlitba byla strašně krutá. Protože bychom vlastně prosili o to, aby nám Bůh neodpustil, když to má přece dělat tak, jak to děláme my. Smíření a odpuštění je důležité i pro naše zdraví. Dobré a pravidelné prožívání svátosti smíření je pravou studnou duchovního zdraví, které se často odráží i na tom zdraví tělesném. Tam začíná uzdravování. Přijmout odpuštění hříchu znamená hmatatelně se dotýkat milosrdenství. Znamená to přijmout Ducha Svatého, který je odpuštěním hříchu. Chceš zakusit dotek Kristova milosrdenství? Odevzdej mu ve zpovědi své hříchy a všechno, co jsi v životě pokazil. A buď si jistý. Jeho milosrdenství je větší než všechny hříchy světa. Jeho milosrdenství dává naději úplně každému. I tobě. A dáte mi ještě minutu? Pokusím se vám prozradit recept na jeden dobrý skutek celoživotní. Často se mluví o tom, že církev má nedostatek kněží, řeholníků a řeholnic. Najdou se velkorysí lidé, kteří se dají do služby milosrdenství na celý život. Není to náhodou šance třeba i pro mě? A nebo pro jiné. Evropa vymírá, protože z většiny Evropanů se stali sobci hledající klídek a pohodlíčko. Jsou zhnilí makat na sobě a tak nic nevydrží a nezvládnou ani věrné manželství, ani nedokážou žít pro děti často. Jste tu však vy,
kteří můžete Evropu zachránit a vybudovat její lepší budoucnost tím, že se dobře připravíte na manželství a budete chtít třeba 5 dětí v rodině. Jsou to velké nároky? Islamští radikálové obětují svůj život pro šíření zla. Každou chvíli slyšíme o nějakém atentátu. Není na čase zvednout hlavu? Dokáží mladí křesťané obětovat aspoň něco konkrétního pro šíření Kristova království pravdy, spravedlnosti, lásky a pokoje? Kdo se smiluje nad vymírajícím národem a prokáže mu své milosrdenství? Je to trošku vážné téma, ale začíná se vážným tématem, aby se dospělo k radosti. A já vám děkuji za pozornost, ale i za ochotu vážně přemýšlet o důležitých věcech a odvážně jednat. A potom vám přeju opravdu velikou radost z účasti na Kristově vítězství.